Přišel nám nový rok a s lehkým zpožděním začíná první Express. Vítejte u jeho sledování. Není tomu tak dlouho od zatím snad největší dodávky tramvají v Praze. Přesto se už začíná řešit nová obří dodávka tramvají. Díky rozrůstající se tramvajové síti by dopravní podnik chtěl využít dotaci na nákup nových tramvají, minimálně 20 kusů, kdyby dotace pokryly až 85% ceny. Po uveřejnění informace ROPID doporučilo objednat celkem 200 souprav, alespoň pomocí obce. Mimo větší poptávky cestujících či budování nových tratí je nutné řešit i závazek objednateli, že do roku 2030 bude veškerá městská doprava plně bezbariérová. Jestli město na takto velkou investici přistoupí, se teprve dozvíme. Ale nesmíme zapomenout na to, že tramvaje 15. stále splácíme a do toho město řeší zhotovitele modernizace 65 tramvají T3RP na typ T3RP LF. Pražskému hlavnímu nádraží chybí přibližně od roku 1974 přednádražní prostor. To by se mělo s rekonstrukcí stropu odbavovací haly změnit. Dnešním stropem do nové odbavovací haly zatéká a je potřeba ho renovovat. V rámci této akce plánuje správa železnic vytvořit klidovou zónu, která nahradí parkoviště umístěné právě nad odbavovací halou. Zahájení stavby se máme dočkat po roce 2023, kdy budou v odbavovací hale prostorová omezení. Spolu s klidovou zónou by měl přibýt i přechod přes neklidnou magistrálu. Krátce po otevření nejdražšího parkovacího domu v České republice rozhodla Praha o stavbě dalšího parkoviště Park & Ride. Tentokrát se začne budovat na Nových Butovicích. Část parkovacího domu má být vyhrazena pro místní obyvatele a část pro dojíždějící. Umístění domu v Petržílkově ulici je výhodné jak z pohledu pohodlného a rychlého přestupu na metro, tak z pohledu dobré pěší vazby na přilehlé sídliště. Po otevření v roce 2023 pojme až 379 aut za cenu nějakých 292 milionů korun. Jedno parkovací místo tedy vychází na 770 tisíc korun, což je méně než na Černém mostě, ale stále hodně. Po roce úspěšného provozu rozvozového cyklodepa na Florenci se otevírá další překladiště, tentokrát na Andělu pod přemostěním městského okruhu. Stejně jako na Florenci se i zde budou překládat zásilky z nákladních vozidel do nákladních kol, které je mnohem efektivněji rozvezou po okolí. Plzeňská Škodovka vyhrála dodávku nových souprav metra do Varšavy. Zajímavost ale činí zejména v tom, že jelikož v Plzni žádné metro nemají, zkoušky budou probíhat v nejbližší Praze. Na chvíli tedy soupravy potkáme i v našich tunelech. Dopravní podnik letos zahájí práce na stropních deskách ve stanici metra Florence. Tato 4 roky trvající akce vyjde na 1,8 miliardy korun. Oprava by neměla zásadně omezovat provoz metra. Ten bude zastaván pouze o některých víkendech, během kterých bude zavedena náhradní tramvajová linka ze slepé koleje Opletalovy ulici přes Florence a Vltavskou na nádraží Holešovice. Příštím týdnu vznikne nový svaz osobních železničních dopravců. Tato organizace je reakcí na tragické fungování správy železnic, která při správě trati vůbec nedbá na dopravce, potažmo cestující. Členy svazu zatím budou České dráhy, Regiojet, Arriva a AŽD Praha. Vážení diváci, tímto videem se ze mě stává nejaktivnější moderátor na metrobusu v roce 2022. A vzhledem k neschopnosti ostatních členů to tak možná ještě dlouho zůstane.